Není krásnější vesnice než vesnice Holešov, která je v jižních Čechách a je zapsaná na kulturní dědictví UNESCO. Díky tomu, že jsou tady dokonale zrekonstruované selské stavby a největší krása je v tom, že ty domy patří lidem a každý patří někomu jinému a oni si to udělali sami, ty lidi. Tati.